manažer má řídit tu firmu, aby profitovala. A ten náš stát neprofituje. A prosím vás, já při řízení používám jenom selský rozum. A vy máte pocit, že naši politici používají selský rozum? Proč teda máme univerzální ministry? Proč teda? Nech tam vůbec nesedí ty politici, nechají řídit tenhle stát řediteli odboru. Kdyby nechali Janotu a další ředitele odboru, kteří jsou profesionálové a mají dobré nápady, tak ty politici to zlikvidují. Takže politici by vůbec neměli tenhle stát řídit. A jsem o tom přesvědčení, že se to dá řídit jako firma a kdyby se to řídili jako profitnou firmu, tak to funguje úplně jinak. Můžu dát, no? Já jenom velmi krátce, ta druhá část té odpovědi asi zanikla. Šlo by to, kdyby ti akcionáři, ti obyvatelé, ti voliči měli odpovídající podíly tomu, jak se podílí na rozvoji toho státu. V okamžiku, když tam máte ne manažera nebo vlastníka, první je pan Ševčík, který to sakra řídí a hlídá. Máme tam taky lidi, kteří nemají vůbec ty zájmy, které jsou ve prospěch nějakého dalšího rozvoje té společnosti, tak potom to řízení je velmi, velmi obtížné. Takže já si myslím, že to stejně jako firma se řídit nedá. To neznamená, že se tam některé firemní postupy nedají uplatňovat. Ale nedá se to řídit jako firma. Je to pravda, prosím vás. Za prvé, firma má valnou hromadu. My máme jednou za 4 roky valnou hromadu. To jsou takzvané parlamentné volby. A tam můžete maximálně kroužkovat. Ano, to je ten projev naší demokracie. Jo? To je za prvé. A za druhé, když už je ten management, tak proč tam všichni dělají spolu kšefty? Proč teda už dávno neodešel Nečas koalice, když ho vydírali VVčka? Tak vždycky se tam vydírají navzájem, robí si to, nahrávají si kšefty. Oni tam jdou iba kvůli tím kšeftom. Tak si to řekněme, jak to je jako. Nebo není to tak? Tak já bych možná už trošku opustil. Jasně, že se to nedá řídit, protože se na tom vydírají a jdou tam, aby dělali kšefty. A vůbec tomu nerozumím.